Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska točím SCP Roleplay, protože site Roleplay moc nevydává a potom, no to samozřejmě, že víte. A chtěl jsem vyzkoušet jednu takovou věcičku, tady na tom tabletě, když se podívám, tak tady jsou stopky. Vidíte třeba 173, že musí přežít minutu. Jakoby vezmu jedno a zkusím, jestli tam přežije 1 minutu. Potom ho vypustím a možná mu tam nějakou obměnu. Uvidím, jestli mě bude něco žádat. Ještě nějaký role. To je jedno. Tak, a když vstoupí do... OK, tak půjdeme normálně, nebudeme běhat, budeme roleplayovat. Pixelis, to je ještě v tady. A s novým updatem to bude mega dobrý. Takže už to je tak, guys, už jsme jednoho ztratili, takže je to fakt co. Jo. Finálně.
video, takže jestli chceš, můžeš se mnou. Dělám experimenty na tady těch. Kamo je Dave? Co to je? Já nevím, jak se... Takže, jo, asi slyší. No, takže... Tak, role snad věděj. Role snad věděj. Jdeme pro 0,66. Takový ten zbývající. Takový ten blob. Ty nevíš, takový ten s těma očima. Jak já jsem už udělal na něj tu boss verzi. Prostě nás následuj. Jestli ten idiot ho střelí. Čekej, a teď... To neudělal. Jo, on hraje šťastnou hudbu, to je blb. On vůbec nezná to. Zavři se. Jejda. Asi ne. Počkej, to 0,66, víš jo? Takže se s váma loučím, to je asi všechno pro tohle video, protože jak si server začal být moc malej a provázečka jsou všechny magorní až na jednoho cápka a... Takže se s váma loučím a uvidíme se v příštím videu.